tak to je přesně to, víš co, to je týpek našel na tom na Google, no, tak to, jaký jsou tam šance, takže na to, na ten, na to tvoje 11% šance, jo, páčem pro info, na to, co jsem dostal já, tak je 6%. 12, já jsem je tady, co jsem dostal, 6, takže na Kangia je žádná celá 5, na 5 věcí to nosí, žádná to je na 5, ty vole, ty vole, oh. To je malý šance, co viď, no tak. Pion se jmenuji, asi nevěď. A budu dát anglický názvy. Jenom. Je to pojmenovat se. By se spojmenoval. Shut up. Ty vám myslím, že nemluví s vámi, jestli mluví. Má 30 něco tisíce? Ne, nemluví.